No potom prišla ďalšia pauza, pozerám 8 rokov a mám tu poznačené no, až 2007 rok, Skin Fake. A pak to bylo, jasný, pak to bylo jednoduchý, pak mě v roce 2000 asi, 2000 nebo 2001, teď nevím, mě něco prdlo v rameni, tam se to muselo na dvakrát řešit operací. To se povedlo teda perfektně, rameno drží, když dneska pobolívá, nebo je to, není to originál už, ale dobrý, no. No a pak hlavně, když mě spravili rameno a rozcvičil jsem se, dostával jsem se do formy, tak za rok se mě objevily ty střevní potíže. To bylo 2000 asi dva, no, to vypadalo, že už je teda definitivní konec, no. No a pak tak nějak mě léčili, no, tak se to dostalo do nějaký takový, to nějaký takový klidnější formy, že jsem začal pravidelně cvičit, no tak nějak jsem až to dotáhnu, tu pravidelnost až na tu, na ten Vitalmax, až na tu nabu, no. V podstatě doktoři nic nenamítali, tak jsem trénoval pak naplno, no. Spomínal si, že vrace sa aj kvôli tomu, lebo ambície mnohých mladých borcov sú neuveriteľne vysoké a sám si povedal, že ambície je jedna vec a možnosti vec druhá. Zrejme sleduješ súčasnú kulturistickú scénu. Tak snažím sa celkem, no. Otázka, kto sa ti páči, povedzme, zo súťažnej mladej scény a kto sa ti páči aktuálne z rovesníkov, myslím na tej slovenskej a českej scéne. Řeknutí, no takhle snažím se, nebo sleduju hlavně nějakou ty těžší kategorie, co mě je jakoby bližší, ale že by mě v posledních době někdo extra oslovil s tý, přemýšlím, člověče, ani moc ne, bych pravdu řekl. Tak na té mezinárodní scéně pojďme. Nějak tak, nevím teďka opravdu. Teďka, jak jsme se bavili o ty slovenský, tak teda zrovna dneska, když jsem viděl tady fotky teda Čambála, tak to je teda pecka, no. Ten už má profi kartu a ta slovenská scéna mě jako poslední dobou unikla teda. No my tam toho veľa, nevím, teraz, no. My tam teraz toho veľa nemáme, pravdu povediac. Z tých ťažkotonážnikov sme mali Rastio Solar už... Jo, ten byl dobrý, no tak tady třeba určitě dobře stavěný je tady Tomáš Kašpar, je hodně ramenatej, Petr Března je dobře stavěný, ale ten, no tak nějaký potíže zdravotní, no. Jsou tady kluci, no, tak Radek Lons tam, to je zase šířka, ale problém, jak to udělá s tím pasem, jak se mu to povede, no tak ten by tam měl být taky se mnou v Praze. Počul jsem. A ostatní tak jako ani neřekl bych, že jsem viděl někoho zajímavého. V těch veru, říkám, tu těžší kategorii a ty menší tak nějak dvakrát nesleduju. Uh-huh. Ty vzpomínal jsem, že ty máš 40 rokov, já stále hovorím, že... 39, no. 39 alebo 40, dobrý. To už... Jo, to už je jedno, no. Dobrý. Já budu mať 49 a stále hovorím, že už mám 50. Stále hovorím, že ta... Tá minulosť bola taká pestrejšia, bolo tam viac borcov, tí borci sa mi páčili, myslím na tej amatérskej scéne. Máš aj ty dojem, že v minulosti to bolo u nás lepšie, myslím v Česku a na Slovensku? No tak, když si spomenu třeba na formu Petra Weinlicha, tak to bol nářez teda, no. Tak to sa mu tady nikto nemôže rovnať teďka. To ako si myslím, že to byla, ja chci ty kluky to, ale to byla iná liga teda si myslím. Súhlas. V čom to je? Tí mladí chlapci majú podstatne viac skúseností, ako ste mali vy, alebo ako sme mali my. Ja nebol som úspešný pretekár, ale pamätám si, ako sme trénovali my v 80. rokoch. Ty si generácia, ktorá súťažila tých rokov 90. Majú lepšie podmienky tréningové. V čom to je, že tá generácia zaostáva za tou staršou? Neviem. Ťažko říct. Přijde mne, že třeba... I ta doba internetu, je to pro a proti, je to moc informací, dost lidí v tom má chaos, nebo se chytí něčeho, co prostě jehož, řekl bych, význam ty informace zveličujou, ono všechno chce svůj čas. Nevím, no, říkám, někdy je moc informací a umět si je třídit, je důležitý taky. Souhlas. Ty se vracíš na to pódium po 8 rokoch.
Čo si zmenil, čo si zmenil v príprave v porovnaní s rokom 2007? Tak určitě, co se týče konkrétně tréninku, tak jedu víc sérií, no. Dřív to bylo, řekněme, blížilo se to trochu nějakým heavy duty, málo sérií a všechny na plný pecky. Teď na to jdu pomalejš, je jich víc, takovou tu klasičtější cestu s pyramidama nebo tak. Mm-hmm. A myslím, že mě to i jednak, aby taky občas něco bolí, je to šetrnější a za druhý mám pocit, že to opravdu má asi lepší výsledky, no. Co se týká stravy? No, samozřejmě jsem preferoval hlavně vršek, no, nohy jsem začal v podstatě pořádně trénovat teďka v březnu, no. Uh-huh. Co se týká stravy, urobil jsi aj tam nějaký radikálnější rez? Asi nic zvláštního. Tak možná, že dneska jsou trošku lepší proteiny, co se týče třeba nějaký hydra nebo kaseiny, tak ale v tom nebude až takový, si myslím, zázračný rozdíl, no a nic, teďka třeba momentálně jedu hodně na hovězím, což jsem dřív nejezdil, co se masa týče, no. Ale jinak asi nic zvláštního jsem nezměnil v tom. Což je klasika. OK. Ďakujem pekne za rozhovor, už ťa nebudem ďalej zdržiavať. Odpočiň si, oddychni si a verím, že naberieš viac síl do toho tréningu a že vlastne tá príprava na amatérskú olympiu dopadne veľmi dobre. To znamená, že nastúpíš na pódium v skvelej forme a prekvapíš nielen mňa, ale aj ľudí, ktorí si už na teba nepamätajú, alebo ktorí nemali možnosť na súťažnom pódiu vidieť. Ja iba pripomeniem, na telefónnej linke som mal Libora Voborníka, človeka, ktorý ma upútal ešte v roku 2007. Ja som veľmi rád, že sa opäť vracia na súťažné pódium. Prajem všetko dobré. Tak jo, díky moc, díky za rozhovor. Uvidíme sa v Praze. Dúfam, že tam nebudu jenom ako divák, že to dotáhnu.